Takže dobrý den lidi. Dneska si pustím na YouTubeku Zetory, prostě jak jezdím v bahně. Jo, hned to přepnem, počkejte. Jinak, ale ne obličej, nechoď tam obličejem. A budeme se dívat, jo, teď. Natáčela vám to na mobil za 12 000. Já vám to trochu přiblížím. Babeta tam je. Ne, tam byla babeta, to je babetka. Vidíte lidi? No já jako budu videa i o Pínskově, já jezdím totiž na Pionýrovi. A jako nemá, jako jenom tady, když po lese nebo já ještě nemůžu, já jsem moc malý na to ještě. A takže tak. To no. Jenko, řekni nám o tom něco. Jako to jsou perfektní staré stroje, to vělo všecko, to můžu brát stromama všecko, no. Ale staré toto ne, to už mám úplně vytuněné, jo, toto má motor, jo, no, to má Zetora. Že jo, nějak tak, no. Nějak tak, jo, nějaké, motory to mají i z Pínska. No jo, to už jsme taky viděli, že jo? Jo, to já nevím, co. Lidičky, tak ten to profičel. Ten to taky neprofičel. Buča. Lidičky, my vám to natáčíme, kdybyste to nemohli nějaké, když půjdete chtě najít, tak tady toto máte najít. Já se lidičkou kouknu jenom, kolik to má toto. Kolik to máte to. Minut nebo to, můžu se podívat? Jo, můžete. Ano, má to... To je aktivní, to je právě teď, to je živě. To je živý přenos lidí. To teď co právě děje, to je živý přenos. Takže dívejte se, to je živě. Já to posunu, protože tady... Ne, jinak to nejde posunout, to je živý přenos. Ještě vám to trochu přiblížím, jestli chcete. Ty vole, s manem, dívejte se na to. Lidičky, už se těším, jak budeme jezdit na horách. Všechno bude natočené, nebojte. Toto video bude jenom pár minutovka. Maximálně půl hoďky, no. Jo, toto je ten první Zetor a tam to je V3. To je první Zetory, no. A toto je V3S. Tak se to říká, my to říkáme tady V3S Praga, no, V3S. Jinak se to jmenuje V3S. V3S. To je nějaký starý děda, který už jede pomalejc, no. Ale to nevadí, hlavně, že jede. Lidičky, dáme 10 minut. A to tady tak nějak zkusí nasměrovat, abyste to viděli dobře. Jo, Jony? Vždycky promiňte, že teď nic nevidíte, ale já tak nasměru, abyste viděli líp. Jonášku, běž pryč. A bacha na obličej. Asi normál, no tak. Hasiči, bacha. Chcete vidět hasičů? Hasiči. Vidíte, mám hasiči. Hasiči. Ježičku, vidíte, to vidíte nádherně. To trošku tak posunout dopředu. Tak, můžete se dívat. Další, toto. To je taková 138. 138. Ano, 148, nevím teď. Ne, to je už nová, kámo. Ne. To už jsou ty nové, no. Nejsou. Lidičky, schválně napište potom dokumentu. Ty vole, kývačka, dívejte se na ně. Sajda. Normálně, hele. Sajda. To je Sajda kývačka, ty. Dívejte se na to kývajda, nebo péra. Ne, to je kývačka. A to mají výtly nějaké. Má kývajdu, Sajdu, kývačka, Sajda. Schválně napište do komentářů, jestli jste tam někdo byl na tom. Takže do komentu to napište. Dáme 6 minutovky, 10 minutové video. Tam dáme.
starý vetroš. Jako na hory bude to ještě za měsíc, no ty hory, ale jako bude teď aspoň 100 sortů ještě natočíme, jo. A to všecko po toto nebojte. To stříhač to. Těžko. Ale líčky, jo. Už máme se jednoho stříhača. Tady? Ne, to, já neumíš to, ale... Francek. No, Francek ne. Jak se jmenuje, počkej, nechť tam... Jak? No prostě, už to máme domluvené, ale lidičky zatím to platíme z našich peněz, nebo prostě nemáme moc těch followerů, nebo co to jméno, nemáme prostě odběratelů, zhlédnutí nikdy jako lidičky. Takže já se vám snažím, jako já jsem teď doma, jo, a vlastně se vám to snažím natáčet, bude každý den. Každý den něco bude takého. 6minutovka video. 7minutovka. No, my budeme natáčet. Takže čaute lidi, rozloučíme se a hezké svátky.